Tak jo, tady přivítat vás na tiskové konferenci po skončení 9. kola nastavové části skupiny A2 mezi UVSK Praha a Ostrava. Nyní poprosím o zhodnocení toho dnešního utkání trenéra hostí pana Medveckého. My jsme prohráli zápas v první čtvrtině, kde nám nefungovalo vůbec nic, dostali jsme 30 bodů a pak ta UVSK těžko už může hrát nějaký solidní výsledek. Nicméně po nějaké bouři však jsme se schopili a v třetí čtvrtině jsme se dotáhli nějakých 7 bodů, tuším, ale vlastníma chybama potom jsme to hodili do ruk a UVSK dalo sám několik dvojtaktů a bylo rozhodnuto a pak už si to pohlídali. Takže já vidím příčinu porážku v první čtvrtce, kdy jsme byli koncentrovaní a dali jsme na hřišti úplně, co jsme si chtěli, jako, co jsme si neřekli. A z mojej strany všechno. Gratuluji, UVSK za složenou vítězství. Děkuji za komentář. Now it's your turn. Congratulations to the players and all management of the club for entering pre-playoff after this win. Gratuluji hráčům i managementu klubu k dosažení předkola playoff. From the first minute we put on the floor what we prepared all week. Od první minuty dnešního utkání jsme dali do hry přesně to, na co jsme se připravovali celý týden. I'm also happy from a good support of all young players that were involved today in the rotation. Jsem taky moc rád za podporu těch mladších hráčů, kteří dneska byli zapojeni do rotace. Now we have three more rounds to see if we finish first or second in A2. Máme tři kola do konce nadstavové části, kdy se ukáže, jestli půjdeme z prvního nebo druhého místa skupiny A2. But our main goal remains to improve our game till the beginning of pre-playoff. Ale náš cíl je hlavně zlepšit co nejvíc naši hru do té doby, než to předkolo playoff začne. Who's the MVP? Raheem. Thank you.